vlastnoručně vyrobený, bych tady rád předal za Ebránu. A sám jsem to vyráběl, tisknul a kostička je Ebrána. Díky. Ty můžeš hrdělat, já se nemusíš pašovat. Ta kostička by se docela pašovala blbě. No, počíte, či to. Tak jo, můžu začít? Jo, panává. Dobře. Tak já bych vám chtěl říct něco o tom, jak se liší používání nebo jaké jsou nové možnosti práce s formulářema ve verzi NT 2.1 nebo v tom aktuálním masteru. V podstatě ve chvíli, kdy potřebujete vytvářet nějaký formulář, tak vždycky pro každý prvek vytvoříte si nějakou komponentu. To znamená, vytvoříte si formulář, rovnou přidáváte většinou metodami add něco, přidáváte tam jednotlivé prvky a vznikne vám vlastně takový model formuláře vytvořený v PHPčku, který se potom nějak vyrenduje. Dá se říct, že tady ten přístup je hodně jakoby high level. Prostě, když budete chtít vytvořit nějaký prvek, tak musíte vytvořit jeden objekt pro něj. A mně tam chyběl nějaký víc jako low level přístup. Obecně, šáhli byste si třeba na post, na proměnu post v presenteru. Asi byste to brali jako prasáru, nic takového dělat. A když občas jsou situace, které se řeší strašně složitě, že člověk vymýšlí složité abstrakce, místo toho, aby si jednou šáhl do toho postu a vytáhl informaci, které tam přivede. Šáhnout si do toho postu je vždycky, je to problematické z několika důvodů. Za prvé, vy chcete mít ty data prostě validované, čisté, chcete vědět, že to, co vám vrací ten formulář, že to jsou ty správné data, na které se můžete spolehnout, když v tom postu můžete najít cokoliv. Nicméně jsou situace, kdy například děláte, generujete nějaký výstup dat z databáze a teprve jak ty data taháte z databáze, tak třeba zjišťujete, že tady by se vám hodil nějaký checkbox. Například vypisujete data a chcete vedle mít checkboxy, vlastně nevíte, kolik těch položek tam bude. Všechny tyhle ty věci se řeší poměrně různými takovými způsoby. Přitom by se to jako vykreslit v té šabloně, by se to udělalo jednoduše, prostě tam normálně napíšete ten input, ale chybí vám ta druhá strana a jak na té druhé straně si nechcete šáhnout právě do toho postu. Tak jsem si říkal, že s tím je potřeba něco udělat. A zároveň taky vám tady ukážu, jakým způsobem se dá vytvořit jednoduše nějaká komponenta, která se skládá z více prvků a vlastně jakým způsobem to lze teďka v NT frameworku pěkně řešit. Takže já jsem tady se otevřel ten klasický příklad, který je fixamples a dejme tomu, že budeme chtít do toho přidat nějaký vlastní prvek. No ještě jinak začnu. A ta nová funkce, která tam je, tak první, kterou bych zmínil, tak je tady helper, který generuje název komponent, název prvku, myslím tím název jako name, atribut name pro formulářové prvky, to znamená pro inputy, selectboxy, radiolisty a tak dále. Když my máme vždycky na straně frameworku mám nějaký IDčko, který je vlastně dáno tím názvem toho prvku na straně frameworku, které ale nemusí 100% odpovídat názvu name, jak vypadá ve formuláři. Důvodů je tam několik. Za prvé, dost často ten název nesmí kolidovat s nějakým klíčovým slovem JavaScriptu. Například, to jsou dost často jako vady JavaScriptu. JavaScript všechny prvky, které do něj umístíte, tak je máte potom přístupné přímo jako atributy objektu form. A když chcete třeba formulář odeslat, tak zavoláte nad ním submit metodu. Nebo když ho chcete vyresetovat, zavoláte nad ním metodu reset. Kdybyste do formuláře přidali prvek, který se jmenuje submit, nebo prvek, který se jmenuje reset, tak on to připíše vlastně tu metodu a vy si k té metodě dostanete velmi složitě. Musíte si vytvořit jiný formulář a pomocí metody call volat jinou metodu nad tím formulářem, který máte vytvořený, protože ono má jinak si tomu už nedostanete. Z toho důvodu ta transformace mezi IDčkem a namem není úplně jako jedna ku jedné. Ale v podstatě, když si budete chtít vytvořit jakýkoliv prvek, tak je tak stačí dodržovat to, že pro jeho pojmenování, jak se bude jmenovat ten prvek v rámci formuláře, použijete tuhletu funkci. Vy vlastně potom třeba při vytváření vlastních prvků ani nemusíte
co jsem to chtěla? Jo, nemusíte dít třeba od base control, to je úplně jedno, jo. Base control není žádná nějaká věc, že vytváříte projekt jako jedinou a base control. Ale jediné, co se vlastně potom chce, tak aby to, kromě toho, že to budou mít implementovat nějaký interface, tak aby ty prvky, jak jsou pojmenované na straně HTML, tak byly vytvořeny tímhle tím způsobem. Jakmile mám takhle pojmenované prvky, tak já si kdykoliv můžu pro ty prvky šáhnout, zavolám metodu getHttpData, kde předám name, tím se myslí teďka skutečně ten HTML name prvku, a on je vrátí data. Fora je v tom, že tyhle ty data už jsou v podstatě čistý. Jo, že když si odmyslíme jakýkoliv validace, tak to, co nám on vrátí, jsou už čistý data, na které se můžeme spolehnout, můžeme je používat. Takže si vlastně nemusíme ani vytvářet nějaký svůj vlastní prvek, nějaký objekt, třeba nějaký hidden input, jenom proto, aby jsme si přidali nějaký data, ale můžeme přímo nad formulářem zavolat tuhle tu metodu, kde ona nám vrací hodnoty těch prvků. A kromě toho name je tam ještě položka type a ta uvádí, jaký typ dat vlastně se tam má očekávat. Dá se říct, že jsou tři typy dat. Prvním typem dat je normální text, to znamená, je tam nějaká text area, já si beru hodnotu text array, nebo tam může být hidden input, nebo něco takového. Druhou variantou je, že je tam jednořádkový text, to znamená, je tam klasický input pro vstup textu. A třetí variantou je, že tam je upload soubor. Takže já jako type uvedu ten jeden z těch tří typů a to, co dostávám, je už vlastně čistá hodnota. Takže toto je taková alternativa toho, kdybyste si chtěli šáhnout přímo do poustu a vytáhnout věci, tak to lze udělat naprosto čistě tímhletím způsobem. To znamená, já kdybych si teď jenom příklad dal do... Tady má tohle to je vykreslení tady tohoto formuláře, jo? A já si do toho z nějakého důvodu prostě šoupnu, vytvořím si nějaký input, pojmenuju si ho třeba ABC, a tenhle ten input se mi tady objeví. Jo, je tady takový prvek. A když budu chtít jeho hodnotu získat, tak bez toho, aniž bych musel ten prvek vytvářet, tak mě prostě stačí třeba tady si dumpnu tu hodnotu a ten prvek se jmenuje jeho HTML name je ABC. Tímhle tím způsobem to získávám. Jo, tady bych teda ještě uvedl, že to je form. Line. Jo, a když teďka dám refresh, já teda tady vypíšu nějaký data, tady musím něco dát, aby to nezařvalo, jo, a tímhle tím způsobem můžu dostat tu hodnotu. Můžu udělat i takovou věc, že by tam byl třeba nějaký, dejme tomu, že těch prvků bude víc, to znamená, že to bude jako pole. Ale tím způsobem uvedu dva prvky, tak i tady prostě jako name dám to, že je to pole tímto způsobem a zase po refreshi otevřu, tady dáme hodnotu first, second, tak prostě dostanu pole těch dvou hodnot, které jsem tam předával. Tedy když budu si chtít vytvořit prostě jenom zaškrtávátka checkboxy, které budou pro ty jednotlivé řady, které vypisuju, tak v podstatě úplně nejjednodušším řešením je nevymýšlet žádné složitosti, jaký prvky, nějaký repeatery a tak dále tam dávat. Ale prostě normálně ty checkboxy vypíšu a metodou getHttpData získám ty hodnoty, které tam mají být. A ty hodnoty jsou čisté, prostě ta funkce mě zaručuje, že skutečně dostávám ty data, která se očekávají. Výhodou je, že potom v okamžiku, kdy stavíte jakýkoliv formulářový prvek, tak nemusíte složitě zjišťovat, jestli vám tam třeba nepodstrčil pole, tam, kde čekáte řetězec, jestli ta hodnota nechybí, co všechno tam je. Použijete na tohle tu funkci, takže tahle ta low-level validace se vlastně přesouvá z jednotlivých prvků přímo na bedra 3D form, která už ty data mě vrací čistá a už potom třeba prvek textového řetězce nemusí zjišťovat, jestli je to skutečně řetězec. On má jistotu, že to form data line to vrátí nul, protože ta hodnota vůbec není odeslána.
odeslána, nebo mu vrátí ten řetězec, v případě pole řetězců a tak dále. Jakým způsobem se tohle dá potom využít, když to posuneme dál, budeme si chtít vytvořit vlastní komponentu. V tuto chvíli vytvořit vlastní komponentu, která například bude nám představovat nějaký date input, jo? Takže já si do formuláře vložím nový prvek, který se jmenuje date input, a mám takovou představu. Date input bude fungovat tak, že bude to nějaký příjemný prvek pro zadávání datum. Teďka si odmyslíme, že můžeme to řešit pomocí JavaScriptu a tak dále. A uděláme to tím způsobem, že budeme chtít, aby ten prvek byl z hlediska programátora reprezentován nějakým objektem datetime. To znamená, pro set value a get value bude to získávat a vracet hodnoty typu datetime. A jeho prezentace na straně HTML bude taková, že to budou nějaký tři inputy. Takže bych chtěl, abych získal nějaký takovýhle výsledek. Jo? Otevřu tu stránku a tam budou prostě tři inputy, den, měsíc a rok, a po odeslání mě to vrátí hodnotu datetime. Když tady dám jiný datum, tak dostanu jiný datum. Pokud bych dal datum, které neexistuje, tak budu chtít, aby mě to hodilo informaci neplatný datum. Jakým způsobem tenhle ten prvek vyrobit? No, ET2.0 se to řeší strašně dobře. Když se vás třeba zeptám, jestli jste někdy dělali něco takového. Jako jedna z možností, jak to řešit, je ta, že jednotlivé ty položky budou vlastně skutečně ty text input, a vytvoříte si nějaký kontejner, který bude ty tři položky obsahovat, což potom dělá různý problémy s renderováním, protože to bude mít tendenci vám vykreslit každý prvek zvlášť, na zvlášť základě, ten default renderer a tak dále. No ale s tím přístupem, že tady máme najednou metodu getHTTPData, to vyřešíme velmi jednoduše. Já tady mám příklad přímo kódu takového date inputu. Interně to datum budu reprezentovat nikoliv hodnotou datetime, ale budu ho reprezentovat skutečně jako day, den, měsíc a rok. Je vždycky hodně důležité, když vytváříte formulářový prvek, tak ho reprezentovat vevnitř, ne v hodnotách, které jsou až potom jako zpracovaný validní, ale v těch hodnotách, které zadává uživatel. Pokud máme tři prvky, tři řetězce, uživatel zadává tři řetězce, vytvoříme si na to tři proměnné. Protože uživatel v případě, že zadá nevalidní hodnotu, tak se očekává, že ten formulář se mu píše tak, jak ho vyplnil on. A v okamžiku, kdybychom to reprezentovali jedním typem datetime, tak už ho nemůžeme vykreslit znovu. Takže interně budeme si to reprezentovat jako den, měsíc, rok, což budou tři proměnné. Já tady přidávám nějaký validátor, k tomu se dostane později. A pro nás je důležitá ta komunikace, jak jsem říkal, že bude přijímat a posílat typ datetime. Takže metoda setValue vypadá tak, že já tomu dám buď to objekt datetime nebo řetězec, prosím něco, čím si umím poradit, tady ta metoda from, která mě to převede na klasický datetime a rozeberu to na ty jednotlivé komponenty. Ještě je tady možnost to nechat vynulovat, když tam zadáte nul, tak se to vynuluje a všechny ty tři hodnoty budou krásné. Jak potom funguje getValue? Nebo ještě tady je důležitý zmínit, že setValue v případě, že dostane neplatnou hodnotu, neplatný datetime, tak nám vyhodí výjimku. Výjimka se vyhodí tady v tom datetime from. Což je naprosto korektní způsob. Jo? Prostě ve chvíli, kdy programujete komponentu, tak udělejte setValue takové, aby v případě neplatný hodnotu vyhodilo výjimku. Protože pro to, co odešle uživatel, tady máme jinou metodu. Takže setValue bude vyhazovat výjimku v případě neplatný hodnot. Tady to getValue může být voláno právě s těma hodnotama, které odeslal uživatel, které musí být platné. Tak zlady kontroluje, jestli den, měsíc a rok jsou správné hodnoty, v případě, že ano, tak musí to vyrobit ten objekt datetime a odešle to. V případě, že ne, tak to vrátí nul. Docela důležitý jenom takový tip, když budete pracovat s datumem, je hodně užitečná funkce checkDate, protože většina PHP funkcí má takovou vychytávku pro práci s datem,
že v případě, že zadáte neplatné datum, tak oni ho jako splatní. To znamená, když zadáte 32.5., ale nevím, jestli 5. má 31 dnů, ale dejme tomu, že 5. má 31 dnů, a když zadáte 32., tak on se to udělá 1.6., což je jako strašná ptákovina. To je, nemůžu si představit situaci, na kterou je to užitečné, ale jediná metoda, která tímhletím netrpí, která vám zaručuje, že skutečně ověří datu, že to check day, takže je vždycky dobré tam to check day dát, protože jinak i nesmyslná data by vám prošla. No a jak jsem říkal, zatímco set value bude fungovat tím způsobem, že vyhodí výjimku v případě nevalidních dat, tak pro ty data, která odeslal uživatel, to tady máme k dispozici funkci load HTTP data. V ní žádná výjimka by být neměla vyhozena, protože to jsou skutečně, tam uživatel může odeslat cokoliv a my ty data potřebujeme jenom zvalidovat. Tady volám taky funkci get-http data pro získání těch jednotlivých prvků, pro těch jednotlivých inputů. S tím, že toto není voláno nad formulářem, ale je to voláno this, to znamená, ten base form taky disponuje touhletou funkcí. A tady ten parametr day je vlastně jakoby konec, postfix názvu toho prvku. Takže ten prvek, když ho vykreslíme, tak vypadá tak, že se jmenuje date a tady je ten postfix. To znamená, když si vytvoříte prvek, který je součástí, který je nějak nazvaný a on má v sobě několik inputů, tak všechny ty inputy vlastně nesou název, kterou tu společnou část a plus zahrnutýma závorkami potom ta jejich další část, kterou se ten název rozvíjí. Takže já si tímto způsobem získávám hodnoty pro všechny ty tři inputy. No a poslední, co tady je, tak je vlastně vykreslení toho prvku, což znamená, že jednak získáme to name, vždycky za to dolepíme tu část, nastavíme tomu hodnotu a vykreslíme ty tři prvky. Takže takhle vypadá potom vykreslení těch prvků. Jo, a jak funguje to přesně tím způsobem, který očekáváme, to znamená, to znamená, ta hodnota, i když je tam zadána špatně, tak se prostě zobrazí znovu. Ve chvíli, kdy je to zadáno dobře, tak je to validní, dostáváme objekt daytime. A stejně tak, jak vidíte tady v kódu, tak můžu objekt daytime nastavit té hodnotě. No a ještě, kdybychom se teďka rozhodli, že to nebude kresleno třeba inputama a třeba pro ten měsíc bychom chtěli použít nějaký sandbox, tak sandbox se vykresluje trošku hůř, na to je, jako musíte iterovat, jo, ale jako dalo by se to, ale prostě to, co je nepříjemné na tom, na vykreslování sandboxu, je, že musíte vlastně kontrolovat, který ten projekt je aktuálně vybraný, abyste tam doplnili ten select, prostě bylo by to víc řádku kódu, než je tady tenhle ten triviální zápis. Proto je tady doplněna funkce, jejíž formát jako není definitivní. Ono to bude vypadat trošku jinak, ale je to taková pomocná funkce, která nám vygeneruje selectbox. Prvním parametrem jsou jednotlivé hodnoty toho selectboxu a druhým parametrem jsou optiony, které tam budou atributy toho optionu. A tady je jako řečeno, že ten selected bude pouze v případě, že se kreslí prvek, jehož číslo je právě ten aktuální list mám. No a nakonec on to vrátí zase objekt HTML, takže se tomu ještě doplní potom nakonec ten name. Ve výsledku to potom vypadá takhle. Dostávám tady prostě selectboxy. Takže můžeme takhle dávat datum. Můžete vykreslit, existuje tady ještě druhá věc, kterou můžete udělat jakýkoliv seznam obecných inputů. Takže kdybych se rozhodl, že to budu chtít dělat ne jako selectbox, ale že to budu chtít dělat jako zatržítka nebo radiobuton, je to blbost, ale dá se i tohle to udělat, takže by to potom vypadalo nějak takhle. Jo, a zase vidíte, že čtvrka je označená, já to změním třeba na 12, odeslat a takhle jsem nastavil datum.
Jak jsi třeba řešil dny, když vlastně každý místo má jiný počet dnů, tak vlastně, jak jsi to tam řešil tady v tomu nastavení? No, do toho bych ani nechtěl jako brousit. Mě šlo o to ukázat, jakým způsobem vyrobit tu komponentu, která vlastně obsahuje jednotlivé prvky. Není to nic složitýho, tady pomocí tohoto přístupu se to dá udělat jednoduše. Jsou situace, kdy vůbec nemusíte vyrábět, třeba pro ty zatržítka, nemusíte pro to vůbec vyrábět nějakou vlastní komponentu nebo přidávat nový prvek, protože ty data si jednoduše vytáhnete z formuláře pomocí get HTTP data. To znamená, vy si je jenom vytváříte v šabloně a na straně frameworku jenom vytáhnete si ty data a v okamžiku, kdy děláme něco složitějšího, to znamená, chceme tam nějakou validaci, třeba právě pro vstup datumu, tak se to prostě udělá jako prvek s tím, že set value a get value se chovají tak, jak se mají chovat z hlediska vývojáře, to znamená pro nevalidní data vyhodit výjimku a vracet vždycky validní data. Interně je dobré ty hodnoty reprezentovat tak, jak je zadal uživatel, aby jsme mohli znovu vykreslit. To znamená, v případě datumu a času je vhodnější použít tři proměnné na místo objektu datetime. A pro načítání dat se použije funkce load.http data, která má zase tady to get.http data, vytáhne si ty tři jednotlivé hodnoty a ta metoda zaručuje, že ty hodnoty prostě budou čisté. Jo, že tam nedostane nějaký pole nebo něco, co neočekáváme. No a potom nakonec to vykreslení. Při tom vykreslení, pokud tam jedna z těch věcí bude select box nebo třeba nějaký radio list, tak můžete použít tuhle pomocnou metodu. Ono se tady udělat i taková věc, která zatím třeba chyběla nativně, že můžete udělat seznam checkboxů, jo, checkbox list, velmi jednoduším způsobem. Je to pochopitelně pro zadávání data blbost, ale je to věc, která se teďka dá tímto způsobem jednoduše vyřešit, že vytvoříte si seznam checkboxů. Takže to bylo jenom takové seznámení tady vlastně s funkcí get.http data a jakým způsobem je možné ji využít. Chcete k tomu něco ještě se zeptat? Je zde nějaká specifikace toho metajazyka, kterým se píše ten zápis atributu do toho create input list a create select list. Myslíš tady tuhletu část? Tohle. A všechno to jsou nazvány jako název atributu hodnota. Jedinou speciální výjimkou je tady, když je tady ten otazník, tak ten atribut je jako boolean a objeví se, to je booleanový, který se objeví jenom v případě, že ta aktuální hodnota, která se vypisuje, je prostě tady tahleta. Ale tu značku, ona tam nebude, to je prostě jenom taková pracovní verze. Asi tam, bude tam asi nějaká jiná značka. Pak tam, myslím, existuje ještě existuje hvězdička, kde se předá seznam hodnot pro které value, která hodnota má být vypsána. Takže jako dvě značky tam budou, ale pravděpodobně jenom takhle bez toho svislítka. Máš tam ten GitHub data a máš tam přehozené ty argumenty. Je tam forma jednou elementu, to je nějaká swap? Jasně, že tady je první name a tam je druhý name. Asi by se to mohlo synchronizovat. Aby to bylo kompatibilní s právkem, který to má taky náhodný. V druhém případě name nepovinnej, tady v tomhle tomu zase teoreticky nepovinnej ten type, protože má výchozí hodnotu. Když by se to přehodilo, tak by se to musel přehodit do formuláře. To znamená, type by se stal povinný, což možná není jako špatná věc. Že by se člověk na tím musel zamyslet, jaký data z toho chce tahat, takže proč ne. Jakým textem na to volají? Co to udělá? Ten text je v podstatě jakoby současné chování, když máš text areu, tak dostaneš všechny ty data tak, jak se odeslalo. Akorát se znormalizujou ty vidivače řádku a
line udělá to, že odstraní oddělovače řádků a ještě to trimne. To znamená to, co se zase standardně očekává od textového vstupu. Nebo jakoby add text. Aha, já se pokládám vrátit ten file upload, nebo jak se jmenuje za příde. Prosím? Tento data file to vrátí potom to file upload v tom, jo, jo. Nevím, co to je. Buď to file upload, nebo pole file upload. Jasně. Podle toho, jestli ten název je zrovna týma zahrnutová. Ve finále takhle jako člověk může udělat celý formulář bez toho, aniž by do něj přidal jediný prvek. Tak jo, tak díky za pozornost.